Takže ahoj, vítejte u videa 10 faktů o mně a začneme jak se, bude to taková spíš seznamovačka a ne takový, že prostě jo, to je, Noci se mi baby zdáš, řekni, že mi zavoláš. V noci se mi baby zdáš, řekni, že mi zavoláš. Ty víš o mě a vím o tobě, neznáme se, ale žijem volně. O víkendu v tom samém klubu, nemůžu se dočkat, kdy tam zase budu. Jakmile vejdu, myslím na to, u jakýho stolu a jaký patro. S kamarádkama tam zase sedíš, děláš, jak se skvěle bavíš. Ve skutečnosti na ně kašleš, někde v hloubi cítíš, co chceš, ty se o ně nezajímáš. Očima mě marně